Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. Po docela dlouhé době se mi stalo, že jsem měl naprosto zaspamovanou stránku na Facebooku a také direct na Instagramu tady tímto jedním videem, tímto kvízem a touto docela zajímavou věcí, kterou vytvořil kanál Kalib Ten, takže ho máte samozřejmě tady zase v kartě a to samé platí o tomto videu, na které se budeme společně dívat. Autor toho kvízu spojil obličeje dvou hráčů dohromady a vy máte na základě toho poznat, o jaké ty dva hráče se původně jednalo. Spousta z vás mi psala, že je to opravdu těžké, že si s tím jenom tak jednoduše neporadím, že většinou je celkem jasný ten jeden, ten původní, třeba ten, na který mi udělal ten základ, ale toho druhého hráče tak jednoduše nepoznáte. Alespoň podle představy to vidím z té náhledové fotky toho videa a tam je právě spojení Messiho a Dybaly a vyjde z toho takový krásný vousatý Dybala. Ovšem, když je to na náhodovém obrázku, tak je to asi jedna z těch jednodušších věcí, takže těžko říct, jak ten zbytek bude náročný. Jinak tohle video je poměrně krátké a vy víte, že já potřebuji důležitých 10 minut, takže po kvízu pro vás budu mít nějaké informace ohledně tvorby druhého kanálu, o kterém jsem psal na komunitní stránku. Jenom dopředu řeknu, že se to nijak tohohle kanálu nedotkne, ale pokud vás ty informace zajímají, budu je říkat až po kvízu. Teď už pojďme právě mrknout na tady tuhle tu zábavnou srandičku od Kalib Ten. Tak už začínáme. Říkám, jsou to prostě kombinované obličeje hráčů dohromady a vy máte poznat, kteří dva jsou spojení. Tak, začínáme relativně z ostra, protože je jasné, že jedno z toho je Rashford, ale druhého jsem teda vůbec nerozeznal a hlavně jsem to moc natahoval, takže jsem to řekl skoro, až se ten Rashford tam objevil. Tak byl to Ashley Young a tady si myslím, že vím, tohle by podle mě měl být Kevin De Bruyne a Eden Hazard. Ano, ano, ano. Tohle bylo poměrně snadné, tady to bylo docela dost vidět, ale uvidíme, co dál. Takže to bude určitě Vidal, 100%, a mohl by to být, no, jsem pomalý. Sanchez jsem teda říct nechtěl, ale jsem hodně pomalý, ne, nikde tady není časomíra, takže se to těžko odhaduje, kolik máte času. Tak to je jasný Sané, ale s kým, člověče, Mbappé, aha, tak to bylo pěkné spojení, ale to jsem si fakt, fakt mi to nedošlo. Co tu máme dál? Tak to je, vidím v tom Jordiho Albu a někdo z Reálu Isco. Mohlo být Isco podle těch vousů, co? Jo, dobře. Já tady asi ani nebudu počítat skóre, protože tohle jako vyloženě není nějak jako znalostní, tohle je prostě o nějaké intuici a tak, a tohle je Griezmann a Giroud určitě. To musí být tato dvojka, že jo? Jo. Akorát ty vousy tam chybí tomu Olivierovi, ale podle vlasů jsem si byl 100% jistý, tak co tu máme dál? Tak to je James Rodriguez, 100%. Ale s kým? Jo, s Falkem. Aha, já jsem čekal spíš nějakou kombinaci s někým z jeho týmu, ale on tam byl, člověče, daný spoluhráč z repre. Tak tohle je Modrič. Aha, s Rakitičem, vidíte, tak to, tam jsem, já jsem tam hledal, jako trošku ten obličej je samozřejmě jiný, ten Modričův, ale fakt jsem tam nenašel žádnou výraznou konturu něčeho jiného. A tady ten Salah vypadá úplně stejně, podle mě skoro, jako nevím, s kým tam je dohromady. S Benzemou, trošku už to na tom obličeji vidím, ale jinak ten obličej vypadá fakt strašně podobně jako normálně, jo. Tady bych řekl, že to bylo těžko poznat, ale to je fakt easy, tohle je Son s Kaneem, tohle ani nemusím přemýšlet. A tohle vypadá fakt boží, tohle vypadá skvěle, to je úžasné. Tak tohle se povedlo, tohle vypadalo super. Tak tohle je to pro Lewandowski. Ale s kým? S Mandžukičem, aha, tak to mi též mohlo dojít, a vůbec jsem to v tom nepoznal. Tak tady máme Pogbu, 100%, ale s Mendym, tak Mendyho jsem popravdě moc krát jako neviděl, takže tam jsem si ten obličí ani nějak nezapamatoval. Tohle by mohl být, jako je to Buffon a druhý golman. Tyjo, Casillas, no tam jenom ten úsměv je takový, jinak jako ty oči jsou divné, jo, to vidíte na první pohled, ale fakt tohle je fakt těžký, jako jo. Tady je něco jinak? To je jako stopro, je to Ezil, a co tu, ten obličej vypadá skoro stejně. Tony Kroos, jako, ale říkám, ten obličej je fakt strašně podobný, jako neřekl bych, že to byla nějaká výrazná úprava. Ovšem, tady jsem si jistý, tady hnedka jak to vidím, Suárez, Cavani, stopro, to musí být, jo, tady to spojení, ty zoubky, to je nezaměnitelné naprosto.
A ty vlasy taky. Navíc hráli včera, takže si to čtu. No tohle je geniální, tohle vypadá skvěle. To je Ibra a asi Fellaini, nebo... Aha, David Luiz, ok. Ale vypadá to geniálně. Ibra s Luizem dohromady vypadá geniálně. A tady máme Piqueho a Ramose, to by mohl být Ramos s ním dohromady. Jo. Oni mají ty vousy hodně podobné, takže člověk tam to moc neodhalí. Ale mně se tak zdálo, že by to mohlo být ono. Tak tady je to easy, to je Neymar a Marcelo, tady jako není o čem. Tady si myslím, že by každý fanoušek poznal velmi rychle, stejně jako já. A co tu máme ještě dál? Není tu žádná časomíra právě, takže nevím, kolik těch odpovědí ještě teď mám před sebou. Tohle je právě ten Messi s Dybalou dohromady, to je jasné. To byl ten náhledový obrázek, kdo ví, jestli to právě zrovna není poslední z tohoto videa. Co? Není ještě. Ještě tu máme Cristiana Ronalda. Řekl bych s Quaresmou. Výborně, Ricardo Quaresma. Tam taky nevím, jestli čte Quaresma nebo Quaresma. Slyšel jsem obojí výslovnost a to je všechno. OK. Kvíz máme teda za sebou, myslím si, že to bylo dost těžké, jako pokaždé byl jeden ten hráč z té dvojice samozřejmě jasný, že sloužil jako základ té fotky a i to, jakoby, to tělo bylo jako jeho, tam byla kombinace fakt jenom toho obličeje a takže někdy to vypadalo fakt složitě na rozpoznání, třeba u toho Ezila jsem fakt jako neviděl ani skoro žádné kontury v obličeji, které by naznačovaly nějaký jiný obličej. Na druhou stranu tam byly zase geniální věci, jako byl ten Ibra byl skvělý s tím Luizem, jo, sice jsem nepoznal Luize, ale bylo to skvělé. Každopádně, tohle už je pro kvíz všechno, pokud vás teda nezajímají informace, které vám tady budu říkat o druhém kanále, o nějaké další tvorbě, tak to klidně vypněte a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Už jste to vypli? Už tu nejsi? Už tě to nezajímá? Já už tady fakt nebudu dělat nic o fotbale, už tady budu mluvit o svém druhém kanále, prosím tě, vypni to. Já to nebudu poslouchat zase v těch komentářích ty keci, jo? Tam je ten křížek a ano, už tam správně, tam si a... Jo, tak, dobrý. Tak ti lidi, co to nezajímá, už jsou pryč a můžeme teď začít mluvit o Caged Dragon, tedy druhém kanále, který jste si mohli všimnout, že se objevil na kanále v těch doporučených. Co to je za kanál, kde se vzal, proč vznikl a co na něj já budu nahrávat? Pokud sledujete komunitní stránku, tak už jste si mohli všimnout, že jsem tam mluvil o tom, že bych si chtěl založit nějaký druhý kanál, nebo respektive jsem přemýšlel, jestli nezačít na tenhle kanál natáčet i jiné Let's Play série, konkrétně protože právě vyšel Crash Bandicoot, já jsem teda ještě furt neměl možnost si tu hru zapnout, protože jsem neměl čas o víkendu moc, ale prostě strašně moc jsem se na tu hru těšil, vyšla na Xbox po roce, hrál jsem ji už před rokem na zapůjčeném PS4 a prostě je to tak jedna z mojich nejoblíbenějších her vůbec od dětství a tenhle remaster je skvělý a hrozně moc jsem ho chtěl nahrávat. Dal jsem teda hlasování a ptal jsem se lidí, jestli by jim vadilo, kdyby vyšel na tenhle ten kanál a většina lidí ani neměla nic proti, spíš jako psali, že druhý kanál by byl fajn, ale kdyby to vycházelo tady na tento kanál jednou třeba za týden, za měsíc, jako fakt kdyby to nějakým způsobem nenarušovalo ten klasický content, že s tím nemají problém. Jenom samotných skoro 20% dalo, že tady ty videa nechce, velká část řekla, že je lepší druhý kanál a... Stejně spousta lidí říkala právě to, že by to chtěli s velkým časovým odstupem a to já zase úplně nechci. Navíc mám v hlavě už delší dobu to, že bych začal dělat videa o dalších svých velice oblíbených věcech, což kromě počítačových her jsou všechny díly Harryho Pottera, Pána prstenu a řecká mytologie, kterou jsem se tak trošičku zabýval, sice jenom ve volném čase, ale prostě mě to baví. Už od dětství jsem právě tady tyto věci měl docela rád a nikdo, nebo alespoň podle mých informací, taková videa u nás vyloženě nedělá, že by je tvořil pravidelně, cíleně a nedělal do toho nic jiného. A kvůli tomu jsem teda založil druhý kanál, který vám tady hodím asi taky do odkazu. Pokud chcete, můžete tam hodit odběr, ale zatím nemám v plánu, zatím prostě není žádný plán, kdy konkrétně nějaká videa budou vycházet. Já si myslím, že když se zadaří, že to bude tak až v půlce prázdnin, protože já mám spíš takový plán, že bych předtočil třeba 20-30 videí a pak je prostě začal postupně na ten kanál vydávat, protože si myslím, že kdybych to měl točit jakoby souběžně s tímto kanálem, že by mě to okrádalo o ten čas právě pro tady tu větší část té komunity, která sleduje tyto fotbalová videa a to nechci. Takže já si budu v klídečku pomalučku připravovat nějaké scénáře, budu si nahrávat nějaké ty gameplay, když budu mít čas a chuť něco nahrát prostě mimo fotbalový kanál a budu ty věci asi ukládat a potom to nějak spustím najednou a všechno se dozvíte včas. Abych to jenom tak shrnul, takže na tom kanále budou v budoucnu nějaké gamingové videa, budou tam v budoucnu videa o Harry Potterovi, kdy mám v plánu
rozjet takovou sérii, kterou chci nazvat Potrova hodinka, což samozřejmě, kdo ten příběh zná, tak ví, o co jde v tom příběhu. A já bych to chtěl udělat jako takovou v vozovkách reportáž, vždycky buď o jedné postavě, nebo třeba o bradavicích jako celkově, nebo třeba o zdokumentovat ten průběh války s Voldemortem, nebo něco takového. Něco podobného bych chtěl dělat ohledně i Pána prstenů, a tam proto nemám ještě nějaký konkrétní název. A myslím si, že Pán prstenů nebude až tak častý, jak třeba ten Harry Potter, protože Harry Potter je strašně velká studnice nápadů pro mě a jako... Ne, že bych Pána prstenů neměl radši, nebo prostě, že by to bylo nějak jako nebylo na stejné úrovni, ale Harryho Pottera mám fakt jako projítého daleko víc jsem si odčetl o spoustě postav a celkově znám to líp, si myslím. A v rámci té řecké mytologie mám v plánu spíš to brát tak, že bych si vybral vždycky nějakou buď potvoru z tam, nebo nějakého hrdinu taky antického, taky bych o něm udělal nějakou prostě nějaké krátké video, nebo třeba když bude to téma rozsáhlejší, jako je třeba Herkules, který měl jednak velice zajímavý život i mimo 12 úkolů, tak to je téma klidně na 20-minutové půlhodinové video, když to dobře zpracuju. Prostě takhle nějak bych to chtěl ubírat a do toho tam přidávat ještě nějaké ty hry, které mám já rád. A taky bych asi chtěl točit nějaké ty hry právě tady s touto tématikou, ať už toho Řecka nebo Harryho Pottera, protože některé díly Harryho Pottera herní jsou fakt dobré a určitě si pamatujete třeba ty první tři, což byla taková klasická adventura. Pětka je naprosto skvělá, to je asi nejlepší díl, jako jedna z nejlepších vůbec her podle filmu, která kdy vyšla. Každopádně, pokud vás právě ten druhý kanál trošku zaujmul, tak mi tady můžete nechat dole feedback, co byste tam jako očekávali vy. Říkám, to téma je dané, to já tak chci mít. Už jsem tam udělal i nějakou jakoby v uvozovkách grafiku na ten kanál, jako není to nic moc, ale prostě jenom aby tam něco bylo. Takže si tam proklikněte, zatím tam nejsou videa, zatím tam nebudou videa, ten odběr tam dávat nemusíte, pokud chcete, můžete ho tam mít už teď, ale pak se dozvíte, až ty videa začnou vycházet. Tímhle už ale končím toto video, natáhl jsem ho myslím daleko víc než na 10 minut tady tímhle kecáním na konci. Dole v popisku najdete nějaké ty odkazy, které by vás mohly zajímat, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa a třeba i na kanále Cage Dragon.